No kde je? Už tady měl dávno být. Richtář s richtářkou na nás už určitě čekají. Zase přijdeme pozdě. No kde seš? Z toho čekání už mám žízek. Cesta byla dlouhá a víno moc dobré. Ale co budeme dělat? Nemůžeme jít za richtářem bez vína. Mám nápad. Tak jdem pro to? Jasně. Tak vyber. Máme vybráno. Jsou. Nevím, už tady dávno nebyl. Vyšli náhodou přes les. Co by se jim tam mohlo stát? Máš pravdu, mlejn už nestraší. Ale co lekřoví? To máš pravdu. No, pohodu. Richtáři, richtářko, my se vám strašně omlouváme za zpoždění, ale myslím, že tohle za to bude stát. Máš pravdu. Zdravíme všechny zdejší, přespolní, jedině věrný i nevěrný. Rádi bychom vás jménem celé Bíteřské chasy chtěli pozvat na tradiční Bíteřské hody 2024. Tak se na nás přijďte podívat. A nebojte, hodovýho vína budeme mít dost. Když je z babi stařenka, růženec, křížek, kropenka, nasmíraj trnek, nadělaj kváska, ej, aby věděla, co je to láska. Nasmíraj trnek, nadělaj kváska, ej, aby věděla, co je to láska. Nasmíraj trnek, nadělaj kváska.